zkusím vzít tady sklopenky, abych na něj měl lepší výhled. Čau, zdravím vás u nového videa a v tomto videu se podíváme na žhavou novinku od Sony, a to je Sony A9 III, a okrajově se mrkneme tady na nový 3 kilo ve 2.8. Tenhle foťák už je po premiéře, už byl oznámený, ale dostal se hodně málo lidem do ruky a nebylo na to zatím moc recenzí. A já jsem moc rád, že se mi tenhle ten demo kousek dostal do ruky, aby jsem se ho aspoň trošičku ošahal. Měl jsem na to zhruba 5 dnů, na to, abych si ho trošku ošahal, vyzkoušel a zjistil, jaké je, a něco vám k tomu řek. A snažil jsem se to udělat co nejvíc poctivě, protože A9 III cílí primárně na sportovní fotografii, na reportážní fotografii, dalo by se říct asi na svatební fotografii, protože na svatby si to dovedu taky představit, a je poměrně dost jako úzce profilovaný. I když to škatulkování zrovna tady toho foťáku, byl bych u toho opatrný a rád bych to trošičku jakoby zbořil, ale k tomu se dostanu až v průběhu videa. Já jsem si připravil tady na ten test vlastně 3 takové věci. Na jeden den jsem ho vzal na focení motocrossu, respektive asi spíš jakoby endura, a chtěl jsem vyzkoušet, jak to zvládne ostřit na relativně malý objekt, což vlastně motorkář jako takovej na té motorce je, když to porovnáte třeba s autem, ale je hodně rychlej, dost se mění, hejbe se na té motorce, a zajímalo mě, jak si poradí vlastně tracking toho foťáku plus to rychlé snímání s tím ostřením a co všechno bude ostrý, jaký bude odpad a tak. Takže mě čeká dneska první zkouška A9 III. Auto už je ovřátý, připravený, a já do něho jenom skočím a jsem domluvený dneska s klukama, že jedou trénovat do Roudnice na motorky. Z čehož mám strašnou radost, protože jsem je za prvý dlouho nefotil a ten foťák je podle mě tady na ty sporty úplně jak dělaný, je vlastně na ně dělaný víceméně, takže se těším, že to pořádně testnu. A já si zkusím tady nějak takhle připoutat. Doufám, že nepřijedu pozdě. Je teda strašná zima. A teď jsem ještě nakoukával rychle videa vlastně k tomu foťáku, abych věděl, co všechno se tam dá nastavit a nedá, protože zatím to moc lidí nemělo a moc informací k tomu není, ale já si myslím, že to všechno zjistím v průběhu toho testování. Takže nebudu to zdržovat, musím ještě natankovat a musím dojet do Roudnice, takže mi toho čeká poměrně hodně, takže se za chvilku přihlásím. Mimochodem musím pochválit Kateřinu, udělala mi sváču na cestu, která vypadá takhle, a trochu se bojím, že ty řízky nevydržej až do Roudnice, tak to radši musím zdokumentovat teďkon, protože jsou výborný. A moc děkuju Kateřině, že mě také vybavila na tuhle dlouhou a náročnou cestu. Tak to vypadá, že jsem asi trefil správnou cestu a za chvilku tam přijedu. Trochu se bojím, že tam nebudu moc tolik mluvit, protože jestli tam kluci budou trénovat, tak tam nebude moc mě slyšet, tak uvidíme, ale je to hlavně o tom, bych vyzkoušel foťák, takže jdeme na to. Takže už jsme na místě, omlouvám se za ty záběry předtím, neměl jsem zaplou stabilizaci a nevšiml jsem si toho, tak to asi bylo trošku rozklepaný, ale už jsem to opravil. A mám tady připravený už foťák a celkově takovou svoji kancelář, takže aspoň si pořádně vyzkouším, jak jsem tady všechno vymyslel. A kluci už zahřívají motorky a za chvilku se jde na to, takže já asi začnu tím, že samozřejmě chci vyzkoušet za prvý 3 kilo ve 2.8 a musím teda říct, že vlastně je na to, že to je 3 kilo 2.8, tak je to fakt krásný malý objektiv, což je úplně super. No a hodím to tady na A9 III. Samozřejmě asi nebudu hned fotit na High Plus, to znamená na nějakých 120 nebo 60 snímků. A nechám to zatím na nějakou rozumnou sekvenci, třeba 30 snímků, abych se trošku rozfotil, ale hlavně nechci hned zaplnit karty, takže já to jdu nastrojit a jdem to vyzkoušet. Já si tam ještě dávám vlastně 360, aby jsem zkusil dělat nějaký záběry vlastně přímo z toho foťáku. Tak doufám, že se mi to povede, že to bude vypadat trošku zajímavě, a už to začíná jezdit, takže jdu zavřít auto a jdeme na to.
A ono se docela dobře vypadá, jak je tady zaťáplý. Tak mám zase ho první focení a první karta je plná, protože jsem samozřejmě zkoušel tu sekvenci, i když ne je tu nejrychlejší, ale za asi 20 minut mám asi 1000 fotek, takže já se jedu stáhnout do kompu, abych o ně nepřišel, aby jsem to potom mohl projít a dodat druhý kolo. To není kára, to je kancelář. Tak, já už vyrážím z Rudnice zpátky. Na kameru jsem nakonec toho tolik nenatáčel, ale mám spoustu záběrů vlastně s foťáku, mám zhruba nějakých 5 nebo 6 tisíc fotek možná. Takže rozhodně budu mít se čím probírat. Což samozřejmě jakoby není asi standard a normálně se to člověku nestane, ale jak se to člověk chce vyzkoušet a to, tak to přibývá poměrně rychle. To je jasný. První dojmy, ten foťák je úplný nesmysl. Já teďko nechci předbíhat tohle video, ale fakt jsem z toho úplně nadšený. A pro dnešek si myslím, že to stačilo. Asi z toho nebudu dělat úplně nějaký vlog nebo tak něco. Mimochodem teda motocrossová dráha úplně výborná, je tam i endurová trať a dá se tam jezdit i autem a moc jsem si to užil, protože jsem se svez i Geňou, udělal jsem si pár výjezdů, probrodil jsem si nějaký loužičky a fakt jsem si to dneska užil. Takže díky moc Elimu za pozvání, protože já jsem se vlastně ptal na to, jestli nikdo někde nebude. On mi napsal, pozval mě tam a pecka. Díky. Pak jsem ho vzal zase na motocrossovou dráhu, ale na tu dráhu přejela side by side Bugina od Polarisu. Byl to Razer litrovej, což teda jako mě osobně hodně překvapilo a pak jsem se v tom i svez a fakt mě to hodně bavilo. Ale to je vedlejší teďko. Chtěl jsem vyzkoušet, jak si to ještě poradí vlastně s nějakou Buginou, protože já když jsem byl na Dakaru, tak tam jsem měl A9 dvojky a fungovaly skvěle, ale občas se mi zdálo, že se trošku jako zabafrovaly a zasekly a já jsem s nima musel trošičku jako počkat, nebo se mi stávalo, že jsem musel třeba vyndat baterku, abych je úplně jako zrestartoval, jelikož prostě tam dostávali fakt záhul, protože se tam fotilo hodně na sekvenci a fotilo se hodně jako do bufferu a prostě za ten den se, každý den se nafotilo zhruba 3 až 4 tisíce fotek v prachu, bylo taky nepříjemný a tak, jako zvládli to dobře, ale občas jako bylo na nich cítit, že se trošku jako zaškytali. A tak mě zajímalo, jak si tohle to poradí. Tak já jsem prostě tady, když jsem fotil tu Buginu, tak jsem tam jel kulomet a vyzkoušel jsem si prostě průjezdy zatáček, pak jsem vlastně ještě to sledoval, když ta Bugina odjížděla a tak. Takže to byl druhý den. Takže my jsme postoupili trošku dál a teď jsem ve Slaném, nebo kousek za Slaným, a tady je motocrossová dráha a na dnešek jsem se vlastně domluvil s klukama z Polarisu a přivezli tuhle tu bestii. A budu mi tady jezdit, máme celou trať pro sebe, takže dneska budu mít i hodně času na to si s tím trošičku jako pohrát, najdu si nějaký kompozice a když to všechno půjde dobře, tak se ještě i svezu a akorát nenechte se klamat, sice svítí sluníčko, ale je asi minus 7, no, takže to bude bolet, protože samozřejmě ta Bugina nemá žádný okna, já vám ji hned ukážu. Takže já jsem si vzal 3 kilo a ona tady ta trať je poměrně jako krátká, takže jsem si tady našel aspoň jedno takovýhle místečko a zkusím vzít tady tuhletu rovinku tím 3 kilem. A schválně, co řeknete na to, jak to vypadá teď na široko a jak budou vypadat ty fotky. No a teď musím ještě dýchat na lavici, tak snad to stihnu. Zkusím vzít tady sklopenky, abych na něj měl lepší výhled.
ještě, to mohu zkusit tady přes to křoví. A to zkusíme na výšku. Jo, to vypadá hezky. A dneska, proto jsem ještě možná i trošičku červenej, jsem byl ráno na východu sluníčka a zajímalo mě, jak se to prostě poradí s krajinkou jako takovou, jak se mi na tom bude fotit vlastně jako v podstatě ta krajinářská, obyčejná, normální fotografie a jak se to s tím poradí. Takže dobré ráno, já vás zdravím. Říkal jsem si, že bude skvělý nápad ještě zkusit vyzkoušet A9-3 někde na krajince. A že s ní vyrazím někam ven a vyzkouším ještě vyfotit nějakou pěknou krajinku, nějakou přírodu nebo tak, ale nějak jakoby jsem se přepočítal ohledně teploty, protože teďkon tady je asi minus 15 a není to úplně příjemný, ale říkal jsem si, že by z toho mohlo být něco zajímavého, já nevím, jestli to bude vidět, ale dělá se takovej ten omrzlej opar, takže já tady mám připravený věci, já nevím, jestli to tady někde najdu, tady. A vyzkoušíme si s A9-3 ještě nějakou krajinku. Samozřejmě to bude hodně omezený, protože já celou dobu prostě fotím do JPEGu, jelikož prostě ty RAVy ještě dlouho nebudou mít podporu. A nechci na to čekat a chci to video vydat co nejdřív. Takže si prostě vyzkouším natvrdo udělat krajinku jenom z JPEGu. Mě totiž hrozně rozčilovalo, když ten foťák vyšel. Tak strašně lidí psalo, že to je čistě sportovní a na co ten foťák bude a tohleto. Za mě to je úplně blbost, protože ta A9-3 mi přijde jako strašně univerzální foťák. A i když tam je 24 megapixelů, tak jako stejně dlouho nám to stačilo úplně na všechno a myslím si, že ještě dlouho bude bohatě stačit. Takže nemá smysl to takhle škatulkovat a vlastně díky těm ostatním parametrům sebou máte prostě foťák, který zvládne jak krajinku, když jste šikovný, tak prostě vyfotit neskutečnou sportovní akci, reportáž a tak dále. Takže já bych to chtěl trošičku tohleto rozbourat a chci tady vyzkoušet vyfotit aspoň jednu fotku. Jestli do té doby nezmrznu, protože sluníčko už by mělo každou chvíli vylíst, tak doufám, že to bude dobrý. Já jsem si teda teď ještě vyměnil objektivy a na svůj A7 R5 jsem si dal 24 a na tu A9-3 jsem si dal 16-35 a jelikož už je hodně světla, tak já stejně na té A9-3 ani nemám destičku stativovou, takže to budu brát všechno z ruky. A jenom ještě, abych dovysvětlil krajinářskou fotografii. Pro mě to je asi něco jiného než pro některý klasický krajinkáře. Já tady nechci šaškovat moc se stativem a dělat bracketing a takovýhle věci. Ale prostě si chci vyzkoušet vyfotit třeba jednu expozici. Možná, když jako bude velký dynamický rozsah, tak si zkusím třeba udělat nějaký bracketing, ale vlastně osobně mě víc zajímá, co půjde vytáhnout i z toho JPEGu a vlastně i z té jedné expozice a jak si s tím poradím. Tak odsud to vypadalo jako líp a celá tato scéna je úplně skvělá na 72, takže já si jdu zkusit zafotit tady na dlouhý sklo a uvidíme, co z toho vyleze. To sluníčko jako krásně vytahuje ty kopce vzadu, takže já si myslím, že super. Mám radost, že tady zůstalo rozlišení 24 megapixelů, protože na tohle, na co ten foťák je dělaný, což se bavíme opravdu primárně na ten sport a na to, kde opravdu si za den přinesete hodně fotek, nechcete moc vysoký rozlišení. A 24 megapixelů si myslím, že za mě je úplně jakoby ideál. U toho senzoru ještě zůstaneme. Tenhle foťák je totiž v podstatě takovej revoluční foťák. Je to v podstatě první zrcadlovka, která má global shutter. Když bych to zjednodušil, protože já sám, když to oznámili, tak jsem tak jako na to koukal, říkal jsem si global shutter, OK, pochopil jsem z té prezentace, co to je. Jde o to, že na bezrcadlovkách, když vy vyfotíte fotku, tak ona se snímá, respektive zapisuje na ten snímač vlastně pořádcích od zhora dolů. Proto se stává to, že ty fotky třeba v umělém světle flikrujou, anebo když tím foťákem švenknete, tak se to benduje, respektive tak se ohejbají jako rohy. To znamená, že když třeba fotíte golf, na tom to je nejlíp vidět, anebo třeba právě motorku z profilu, když s ním pojedete a švenknete a budete tam mít tichou závěrku, to znamená elektronickou závěrku a ne klasickou, kde vám to cvakne, tak se může stát, že z těch kol se stanou šišky, anebo třeba právě golfista, když napřáhne tu hůl, tak to bendování způsobí to, že ta hůl se jakoby víc prohne než klasicky. Ona samozřejmě asi se může trošku prohnout, ale měla by být víceméně rovná, nebo baseballová pálka.
A ten global shutter znamená to, že se to nezapisuje po těch řádcích, ale zapíše se to celý najednou na celý snímač, což je prostě úlet. Nabízí tato funkce, respektive ten hardware, který teď v tom je, kombinaci s těma všema procesorama a tak, to zvládne všechno vykreslit a díky tomu ten foťák neskutečně zrychlil. A asi, když si koukáte na tohle video, tak už víte, jaký jsou přednosti A9 III. Já ani do těch specifikací nechci úplně zacházet, každý si to můžete přečíst někde na internetu, bude na to ještě spousta jiných videí a já tady na ty technické věci nejsem. Já bych vám chtěl předat v tomhle videu primárně vlastně můj zážitek z toho, jak se mi s tím fotilo. Já bych začal vlastně od toho těla jako takového, protože to jsem v tom videu moc neříkal a když se na to podíváte víc detailu na ten foťák, tak zjistíte, že se trošičku změnil oproti předchozím vlastně modelům, respektive řadám třeba A7, R5, A1 a podobně. Je tady trošičku víc nakloněná spoušť jako taková a tady to je víc zkosený. Tady vedle objektivu nám přibylo tlačítko C5, který defaultně je nastavený tak, že vy, když ho zmáčknete, tak jako viděli jste rychle a zběsile, jak on tam vždycky dal ten dusík, tak tohle to je něco, jako kdybyste zmáčkli a odpálili dusík v autě, tak tohle to udělá s tím foťákem. Vy si totiž tady, tohle to je klasický kolečko, na který jste zvyklí třeba z A9 dvojky nebo z A1, tak si tady můžete nastavit sekvenci High Plus a samozřejmě v meníčku si o tom člověk může vybrat, kolik na ty jednotlivé sekvence má jít snímků. A tenhle ten foťák umí až 120 snímků za vteřinu. Teď se prosím vás nebavím o videu, ale bavím se o focení. To znamená, že ten foťák je schopný udělat za vteřinu 120 RAVů v plné kvalitě, bez jakéhokoliv omezení, dokáže vyfotit a zapsat. Samozřejmě, když to budete držet 3 vteřiny, budete mít 3x 120, takže 360 snímků. Je to úlet a musíte se na to dát bacha. Já osobně jsem si právě potom na tu nejrychlejší sekvenci dal jenom 60 snímků, ale nechal jsem si tady ten turbo boost na tu C5, takže když držíte ten foťák a fakáčem, prostředničkem, si zmáčknete tu C5, tak vlastně nabůstíte ten foťák a on pak jede 120 snímků. To si samozřejmě taky můžete nastavit, co to vlastně má udělat a jak moc to má jako narychlit, naturbit ten foťák jako takovej. Takže tady to tlačítko hodně dobrý, samozřejmě se na něj dá nakonfigurovat ještě něco jiného, kdyby bylo potřeba, ale mě tohle to vyhovuje a dává mi to smysl. Jinak co se týče ergonomie, už tam moc nějakých jiných rozdílů nevidím. Skvělý na tom je to, že to má za prvý takhle vyklápěcí displej, můžete si s ním točit a má to prostě stejný displej jako R5, to znamená, pak ho můžete vyklápit ještě takhle. Takže žádný dohady, jestli má rád někdo vyklopený displej, ať si ho vyklopí, jestli se ho někdo rád sklápí, tak ať si ho sklopí. Prostě tady není prostor na remcání. Líbí se mi, že už tady zase je klasický kolečko, na který už jsme všichni zvyklí u těch nových foťáků, na přepínání mezi focením, videem a slow motionem. To je fajn a jinak je tady ještě zase o něco kvalitnější hledáček, který fakt je prostě skvělej, ale ten hledáček za mě nemá chybu už od nějaký čtvrtý řady Sony Alpha. Možná třetí řady A7 R3 byla skvělá a rozhodně mi ten hledáček nelimitoval. A od té doby se to furt posouvá a já už v tom vlastně ani nevidím rozdíl, ale vždycky napíšou, že tam je více rozlišení a je to samozřejmě něco jemnější. Máme tady klasické baterky, to je jasný, ty Z-kový. No a to je asi tak všechno za mě tady k tomu vnějšku jako takovýmu. O těch vnitřnostech jsem už mluvil, ale jak říkám, jestli chcete nějaký technický názvy, co tam je za procesory a tak dále, podívejte se spíš na specifikaci. Mě to, že tam je nějaký bio, na tohle to vlastně nic neřekne, protože mi tyhle ty geekovský věci moc nezajímají. Tak a teď k tomu foťáku jako takovýmu. O těch fotkách už jsem mluvil. Máme tady 24 megapixelů, 120 snímků, 120 fotek za vteřinu. Má to samozřejmě nějaký svoje klady a nějaký mínusy. Poměrně diskutovaná věc tady bylo základní ISO. Tenhle foťák totiž začíná na 250 basic ISO na focení. Ostatní foťáky mají většinou 100. Někteří lidi, co jsem tak pročítal diskuze, se bojí toho, že to třeba bude šumět a že 250 bude mít malý dynamický rozsah a tak dále. Dynamický rozsah se přiznám, že mě přišel v pohodě, ale jak říkám, fotil jsem na JPEGy a myslím si, že jako na tu sportovní fotku jako takovou ten dynamický rozsah zas až tolik hrotit nebude, nemusíte. Když máte málo dynamického rozsahu, můžete udělat bracketing, to se ale bavíme spíš jako o té krajinářské fotografii. A na ten sport mi ten dynamický rozsah i z těch JPEGů, který já jsem vyfotil, absolutně stačil a vlastně ani jsem neměl tendenci, nebo nelitoval jsem, že jsem nefotil do RAVu. A díky tomu, že jsem fotil do těch JPEGů, tak se to krásně projíždělo v Lightroomu, frčelo to, já když jsem držel šipku doprava, tak to v tom Lightroomu běželo, takže mi to vlastně udělalo video, protože vy jak fotíte těch 30 nebo 60 nebo 120 snímků za vteřinu, tak když to vlastně spojíte, tak vám to udělá video, protože asi vám je jasný,
že to je to samé, jako když vám natáčí třeba foťák 4K, 120 anebo 60, tak to vlastně dělá ty snímky úplně stejně. Takže byste z těch fotek schopný vlastně když tak udělat i video. Ale abych se vrátil k tomu ISU. Takže začátek tady je na 250 a pak to jde nahoru. Někdo by mohl říct, že když bude venku hodně světla, tak vás to bude limitovat. No ale to není tak pravda, protože díky tomu global shutteru tady je závěrka, kterou vy můžete zrychlit až na 1/80 000. Já to ještě neumím ani říkat, protože na to nejsem zvyklý. Já na A1 jsem zvyklý na nějakou 16 000, nebo vlastně možná 32 000, já teď ani nevím. A to mě vždycky povolovalo to, že když třeba při svatbách jsem fotil na 1/4, bylo venku krásně světlo, a já jsem tam měl elektronickou závěrku, tak jsem byl úplně v pohodě, protože tenhle ten čas to úplně v klidu zvládal a já jsem to neměl přeexponovaný. Takže vy, když byste se báli, že těch 250 vás posune moc nahoru a moc vám to přeexponuje fotku, tak to zase doladíte potom touhletou rychlou závěrkou. Samozřejmě i tady je trošičku limit a to je to, že to musí zvládat kombinace toho foťáku a objektivu. Nejlíp si to samozřejmě rozumí s GM objektivama, který podporují tak rychlej autofokus a tak rychlý clonění a všech a prostě všechno. A třeba na já když jsem nasadil 50 1/4, tak aby jsem se dostal na tu 80 000, tak jsem musel trošičku zaclonit a pak to fungovalo. V brzký době pravděpodobně přijdou updaty na GM skla, aby si rozuměli právě tady s A9 trojkou, aby to všechno zvládli správně uostřit, aby si prostě dobře rozuměli to tělo s tím objektivem. Co se mi tady líbí, takže já jsem byl vždycky zvyklý používat nejmenší pohyblivý bod S, a tenhle foťák už má dokonce i XS, takže ten bodík je ještě menší, takže se zmenšil. A na to trackování a na to, aby jsem si našel objekt, který já chci vlastně sledovat, je to úplně ideální. Když jsem u toho trackování, samozřejmě tady jsou ty nejnovější procesory a takovej ten machine learning AI, kdy to ostření prostě funguje úplně skvěle, rozpozná to zvířata, auta, vlaky, lidi, hmyz, prostě všechny tyhle ty věci. Já jsem si to přihazoval mezi lidma a autama. A docela mile mě překvapilo, že vlastně, když jsem tam měl nastavený, aby to rozpoznalo lidi a fotil jsem ten motocross, tak mi to krásně vždycky se snažilo zaostřit na helmu, což bylo úplně super. V té bugině to bylo trošičku horší, protože v té bugině, jak je tma, tak to občas tu helmu nevidělo a spíš si to jakoby vzalo předek toho auta jako takovýho, což ve výsledku ale v té sportovní fotografii chcete. A jestli třeba pojedete fotit Dakar nebo tak něco, tak stejně potřebujete mít ostrý předek a do té kabiny stejně většinou nevidíte. Poměrně jako taková fajn funkce je tady jako, já teď nevím, jak to přeložit do češtiny, ale vy ve chvíli, kdy nemáčknete spoušť, jako že jste připravený, tak si můžete nastavit, jak dlouho dopředu má ten foťák jakoby snímat. To znamená, že on snímá jakoby do minulosti. Vy jste zvyklí, když namáčknete spoušť a začnete cvakat, takže od toho cvaknutí dopředu máte fotky. Ale vy se potom můžete vrátit ještě třeba půl vteřiny zpátky, pár fotek dozadu a vybrat si nějaký moment, kdybyste to náhodou nestihli. Což je jako taky docela zajímavá funkce. Myslím si, že není potřeba se tomu víc věnovat, tohle je potřeba si vyzkoušet, abyste pochopili, jak to funguje. Ten foťák vám potom na displeji ukáže vlastně, co, jaký fotky jsou z té jakoby minulosti před tím namáčknutím té spoušti a jaký fotky jsou potom od toho namáčknutí té spouště. Tak, takže to je ještě jenom tomu momentu. S tímhle foťákem vám fakt neuteče ten důležitý moment. Co mě osobně vystřelilo úplně do kosmíru, bylo to, že já když jsem zkoušel třeba na tom motocrossu fotit průjezd zatáčky, takže i jakoby vlastně ten jezdec jel chvilku proti mně, pak jel ke mně a bokem a pak odjížděl, tak jsem si zkoušel těch 120 snímků za vteřinu, respektive udělal jsem asi 154 fotek a všech 154 fotek je ostrých. A fotil jsem to na 16, na 2.8 a pak jsem si možná i trošku zazumoval. Já vám dolů pod video hodím odkaz na Dropbox, tam máte všech 154 fotek a klidně si je zkontrolujte a dejte mi vědět, jestli jsou opravdu všechny ostrý, tak jak byste si vy představovali a co na to říkáte. Nijak jsem je neupravoval, jsou to prostě syrový JPEGy, tak co z toho prostě vylezly. Takže si to stáhněte, projděte, dejte vědět. Co se týče toho ostření, tak jako je to prostě brutální a ve chvíli, kdy máte neostrou fotku, tak je to spíš o tom, že byste měli třeba špatně nastavený ten ostřící bod, nebo jste něco špatně jakoby chytli na trackování. Jestli prostě uděláte s tímhletím foťákem neostrou fotku, tak je to chyba ve vás a ne v tom foťáku. Takže kdo si pořídí A9 trojku a bude mít neostrý fotky, tak bys měl dělat něco sám se sebou a rozhodně se nemůže vymlouvat na foťák. Přesunu se ale ještě k videu, protože díky tomu Global Shutteru tady máte 4K ve 120 snímcích za vteřinu. Samozřejmě si můžete dát 60, 30 nebo 25, 50, kolik si vyberete. A není tady žádný crop. Je tady aktivní dynamická stabilizace
A při tý se to samozřejmě lehce kropne ten obraz, ale není tady takovej ten krop, jako jste byli zvyklí třeba u A7 4, kdy když jste dali 4K třeba v 60 nebo ve 120, ve 120 jste na A7 4 nedali, ale prostě když jste začali jet ty snímky nahoru, tak se ten obraz kropoval třeba na APS-Cčko. Tak tady prostě máte 4K 120 naplno. Což je prostě brutál a já jsem to vlastně i v tom videu z toho motokrosu ukazoval, co to udělalo, je to úplný nesmysl. Navíc v kombinaci s rychlým sklem máte opravdu všechno ostrý, můžete zpomalovat čtyřikrát, není co řešit. Umí to S-Log, S-Log 3, já jsem ji zkoušel a tady vlastně asi jediný limit, který mě osobně ze začátku trochu vylekal, tak je to, že na S-Log 3 začíná nativní ISO na 2000, což chápu, že jste se teďkon zhrozili, já to na vás vidím, ale to, že to začíná na 2000, neznamená, že to bude šumět. Co to znamená v praxi? V praxi to znamená to, že budete potřebovat silnější NDčka ve chvíli, kdy bude venku sluníčko, vy na to, tady na ten foťák budete chtít natáčet do S-Log 3, tak tam prostě budete, a budete chtít mít nízkou clonu, tak tam prostě budete muset dát silnější NDčko. To je asi tak jakoby jediný omezení, který mě napadá. Jinak ještě, když jsem u tojí S-Log 3, samozřejmě 4K, 120 snímků, 422, 10 bit nabarvení. Prosím, tady to máte. Já vám schválně hodím ještě na Dropbox do té složky, jak jsem říkal, že tam bude těch 154 fotek, tak já tam hodím ještě jednu složku a dávám tam surový ty JPEGy, respektive surový JPEGy s různýma ISAma, abyste se podívali, co to dělá při 250, při 5 kilu a podobně. Já vám tady nebudu říkat, že mi přijde, že to je v pohodě, jemný obraz, že nešumí, nemusíte mi to věřit. Když se na to podíváte, zkontrolujte si to sami. Já si myslím, že 250 ISO je úplně v klidu a nemusíme se toho bát. A jako za mě cajk, jenom prostě je mi jasný, že bude spousta lidí, co na to bude nadávat. Poslední věc a to je cena. Myslím si, že to je bezmála nějakých 180 tisíc, nějakých 176 nebo 179 tisíc korun českých zdaní. Není to málo, musíte to brát tak, že tenhle ten foťák rozhodně není pro každýho a to nemyslím kvůli té ceně, ale přijde mi absolutně jakoby zbytečný, jestliže jste hobby fotograf a nepotřebujete ty funkce, který tenhle ten foťák nabízí. I když mi strašně jakoby nejde přes zuby to rozdělování na hobby a profi, ale ve chvíli, kdy jako se tím nejste jistý a nevíte, k čemu by vám to bylo dobrý, tak to vlastně nedává smysl. Tenhle foťák je pro lidi, kteří prostě vědí, že jednou za čas potřebují zapnout 120 snímků za vteřinu kvůli nějakému momentu, na který prostě čekají celý život, celý týden, celý den, to je jedno, při nějaký sportovní akci, tak aby měli tuto možnost. A tím se i dostávám k takovému častému argumentu, který mi psali lidi, kdo se tím pak bude probírat těma 120 fotkama za vteřinu. Jenže vy samozřejmě nebudete fotit celý den 120 snímků za vteřinu, to je prostě blbost. Je to o tom, že když je potřeba, tak si zmáčknete tady boost tlačítko a když třeba budete fotit závody a pojede vám ten váš jezdec, kterýmu vy tu fotku potřebujete udělat, tak si tam dáte těch 120 snímků za vteřinu. Úplně jednoduše, strašně rychle. A když budete fotit ostatní jezdce, který vám třeba neplatí a nejsou pro vás tak důležitý, tak je můžete fotit úplně v pohodě třeba 30 snímků za vteřinu, na co jste zvyklí u starších modelů. Takže samozřejmě, jestli bude někdo blbec a celý den pojede na 120 snímků za vteřinu a přinese si domů, já nevím, 4 tera fotek, tak OK, tak to je ale vaše chyba, a nebo víte, proč jste to dělali a vyžadujete to po tom foťáku. To pak je úplně naprosto v pořádku. Ještě když jsme vlastně u toho množství těch fotek, samozřejmě je dobrý zmínit, že tady jsou klasicky 4 díry na SD karty, respektive můžete mít vždycky kombinaci, že na slotu 1 můžete mít buď CFA Express, anebo SD kartu klasickou, to samý na slotu 2. A pak už jenom na vás, jak velký karty si koupíte a jestli budete fotit třeba jenom do JPEGu, anebo ty RAVy a jak rychle to zaplníte. Já když jsem tam měl RAVy a JPEGy, tak tuším, že na 80GB CFAčko, který já jsem tam měl, aby to rychle zapisovalo a rychle všechno fungovalo, tak se mi myslím, že na to CFAčko mi to nabízelo plus minus 4000 fotek, a v komprimovaném RAVu a v tom JPEGu to bylo nějak 8000 fotek, což stejně je jako strašně moc fotek a jako nechcete si přinést za den focení víc jak 8000 fotek. Tak, já už bych to asi dál nerozebíral, myslím si, že ještě určitě to bude mít Honza Tichej na test, ten k tomu určitě udělá potom víc detailnější
recenzi, která bude 100% dlouhá, obsáhlá a tam se dozvíte všechny technické věci, které jste se ode mě nedozvěděli. Já jsem si to hlavně chtěl vyzkoušet sám pro sebe, protože mě zajímalo, jestli mě tenhle foťák zajímá. A musím říct, že mě zajímá natolik, že pravděpodobně budu prodávat A1 a rád bych obměnil A1 vlastně tady za A9 trojku. A moje vlastně potom takový vysněný kombo by bylo právě to, že tady A9 trojka s rozlišením 24 megapixelů by byl můj hlavní foťák na reportáže, to znamená na svatby, na sportovní akce a jiný podobný takovýhle příležitosti. A A7 R5 by potom byla spíš na to natáčení, na krajinky a tak. A potom na nějaké svoje daily fotky mám Leica, o který jsem dělal minulý video. Takže to si myslím, že je takový ideální kombo a přiznám se, že mě tohle to láká hlavně kvůli tomu rozlišení. Přestože třeba A1 za mě je naprosto skvělý foťák, tak já mám momentálně vlastně 3 foťáky s rozlišením 50 megapixelů a vejš, což je datově hodně náročný. Takže to, že by tohleto mělo vlastně polovinu, tak mi strašně vyhovuje a strašně se mi ta myšlenka líbí. Takže já pravděpodobně, jakmile se mi povede prodat A1, tak okamžitě objednávám A9 trojku a udělám z ní moji hlavní lopatu. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Já už opravdu končím. Dejte vědět do komentáře, co si o tomhle foťáku myslíte, jak se vám líbilo video, já si to rád přečtu a vlastně ve chvíli, kdy vy koukáte na tohle video, tak já pravděpodobně budu někde v Dominikánské republice fotit zakázku pro Sasku, tak uvidím, jak se mi potom povede udělat nějaký další video, ale možná budu mít teďkon týden výpadek, nicméně sledujte mě na Instagramu, budu tam dávat nějaký storička, nemůžu teda úplně ukazovat, co tam budeme fotit a natáčet, ale zkusím aspoň nějaký backstageovky tam dávat. Takže díky moc za sklidnutí, jestli vás tohle video bavilo, dejte prosím odběr, ať trošičku ještě nakopneme ten YouTube a vidíme se u dalšího videa. Čau. Jediný vlastně, co tady je zrádný, tak třeba ta bugina se nám někom schová za tu lavici a já ji vidím až ve chvíli, kdy vyskočí a potom třeba je právě dobrý to, že ten foťák rychle pozná auto, respektive buginu, a zavostří na něj, takže já i když nevím, kde je a nemůžu si předvostřit, tak jsem schopný to chytit ve skoku.